Čaute, kapitáni. Zdraví vás Tomáš Langer a tentokrát se podíváme na další linii. Bude to na vaše přání, takže budou to americké bitevní lodě. Co takhle americkým bitevním lodím? Samozřejmě jsou to velice odolné lodě, mají velice specifický styl hraní, nehrají až tak na blízku, mají radši nějakou střední až větší vzdálenost, kde jsou mnohem účinnější. Takže pojďme se podívat, nejdříve začneme na 5. týru, tudíž máme New York. Pojďme se podívat do výzkumu. Samozřejmě předtím máte ještě lodě 4, 3, ale ty určitě ukazovat nebudeme, protože to už je opravdu nízko. Ty velice rychle přeexpíte a až taková 5 vám trošku zabere čas na přeexpení, tak je dobré si ho ukázat. Pardon. Takže pojďme si ukázat nejdříve o pancíř. Samozřejmě máte 5 bitevní loď. HPček nemáte mnoho. Samozřejmě ohledně 5. týru máte, ale jsou tady určité úskaly u této americké bitevky. A tudíž vaši nejslabší čas je vaše paluba. Máte palubu 19 mm plus tady 13. Takže paluba 19 mm to prostřelí každý křižník, co je na tom týru. 19 mm penetruje úplně snadno, tudíž dostáváte přímé damage i od křižníku, což zrovna není to, co chcete, samozřejmě neudrží to a velice rychle dokážete uhořet. Pokud vás potká nějaká Atlanta, nebo Flint, nebo Belfast, pokud se potkáte se 7. týrama, vaše životnost je opravdu krátká, protože co salva, tak to jde za full, takže opravdu dostanete strašný masakr od hejček. Tyhle bitevky vydrží hodně APček, samozřejmě horší je to s hejčkama, kdy ty bitevky vlastně tady ty low tierové moc nevydrží a je to opravdu špatný ten pancíř. Samozřejmě je to dreadnought, ještě to není pravá bitevní loď, tak pojďme se ještě podívat. Tady vidíme torpedové oddíly 25 mm, tady už něco odrazí té hejčka. No ale pojďme se podívat na citadelu. Tak, vidíme citadelu. Citadela je hodně nízko posazená, těsně nad vodu. Tady tyto 5 bitevky mají celkem dobrou ochranu proti citadelám. Většina remáků nemá vlastně super zaměřování, tudíž ty bitevní lodě na 5. týru nejsou až tak přesné. Takže až tak citadely nebudete rozdávat a nebudete ani dostávat. Jde o to, že spíše ti lidi velice často vozí ty hečka, to bude váš největší problém na této lodi. Opravdu tady tohle vás bude velice omezovat, takže určitě doporučuji to hrát na větší vzdálenost. Tak, pojďme se podívat na moduly. Takže máme tady klasiku havarní tým 1-2, máme opadávenskou četu. To je samozřejmě super, už na 5. týru, křižníky to mají až od 8 či 9, takže opravdu velice dobré to mít. No a máme tady pozorovací letadlo, který vám automaticky zvýší dostřel. Tak, pojďme se teďka podívat ještě na vylepšení. Vylepšení tady nemám, já už jsem to odehrál, pak jsem to nechtěně prodal, takže vám to znovu ukážu, co bych tady případně měl, takže určitě bych tady volil úpravu hlavní výzbroje. No na dvojce bych volil úpravu systému řízení oprav. No a na trojce určitě dostřel, případně otáčení baterií. Taky se to dá. No ale tohle považuji za lepší o něco. Takže tohle by bylo k vylepšení. Samozřejmě ukážeme si všechny tyto hodnoty, tak já si pro vás speciálně nakoupím tady ty moduly zpátky. Ať vidíte, že jak je to vlastně v topovém stavu. Tak, pojďme se podívat teda na jeho hodnoty. Máte bodů výdrže 49 000. Samozřejmě na 5. týr je to hodně, ale opravdu uvidíte, vy jak jste měcí na té palubě, tak velice rychle to bude ubírat. Torpedo ochranu máte 28%. Tady na těch týrech se není čemu divit, opravdu ty ochrany nejsou až tak vysoké a 30% se to bude všechno pohybovat. Což je dobrá ochrana, ale není to třeba Yamato, které má 50%, ale
samozřejmě, co můžete chtít pod pátém týru. Tak to bylo, a dělostřelectvo, samozřejmě máte 5 věží po dvou dělech, tudíž máte 10 nábojů. Ráže je 356 mm. Tak, doba nabíjení je 31 sekund. Otáčení věží, na to budete velice trpět, ono to má velice pomalé otáčení věží, takže už dopředu musíte mít namířené, vlastně na kterou stranu pojedete, jelikož ta bitevka je strašně pomalá, takže pro vás bude opravdu nejjednodušší, když vy si vyberete jednu stranu mapy a celou dobu na ní pojedete, protože vy se nejste schopni vrátit, případně nejste teoreticky schopni ani dojet do enemáckého kepu. Takže pojďme se podívat. Šance na způsobení zapálení je 30%. To se taky celkem dá. No a velice důležitá věc je poškození AP granátu, kdy je to 10 300. Samozřejmě na těchto nízkých týrech ty křižníky nemají žádný pancíř. Tudíž vy všechno, téměř všechno citadulujete a pokud se dobře trefíte, tak jsou to ničivé údery. Tak dostřel, ještě se podívejte, dostřel máte 18 km a to už je. To je ještě bez modulu, s modulem je to nějakých 19 něco, takže dostřel je v pohodě, ten je opravdu obří a velice vám doporučuji být od 15 km nahoru, aby na vás nemohli ty křižníky, protože ty křižníky na těch nízkých týrech nemají takový dostřel, tak je nutné mít od nich distanc, než uhoříte. Tak, protiletová obrana je samozřejmě to Američan, Američané mají velice dobré AAčka, takže v tomhle ohledu je to nadprůměr na pátém týru. Tak, obratnost. Tady je vaše největší slabina. Ona je to taková pomale ploucí tvrz, že máte rychlost opravdu 21 uzlů. To je velice špatná rychlost a až do nějaké osmičky budete opravdu jezdit velice pomalu, budete neobratní a musíte si na to velice zvyknout a dávat si na to bacha. Samozřejmě poloměr otáčení je dobrý. Vy jste celkem malá bitevní loď, takže poloměr je velice dobrý. Kormidlo je velice dobré, na bitevku je to 11 sekund, to se celkem dá. No a maskování je taky velice důležitá věc, máte 15,5 km v základu. Pokud tam dáte kapitána, tak to dostanete na nějakých 14 km. Tak to bylo toto, dosah odolání ze vzduchu, samozřejmě máte větší, máte bitevku. No a skořové tlony, to se ani nebudeme bavit, to je to samé co při výstřelu, bitevky prostě nestřílí ze smouku, už to není jako dřív. Tak tohle by bylo k lodi, ještě vám ukážu kapitána, který by se mohl hodit na desítkovou bitevku, podívám se kde ho mám. Takže přejdeme na kapitána, já ho mám samozřejmě na montáně, tady tyto replay asi vyjíždím se slabším kapitánem. Mně čistě stačí 10-bodový, ale to vám ukážu. Takže pro 19-bodového kapitána na americké bitevní lodě se určitě hodí prioritní cíl. Zkušený střelec. Máte tady nával adrenalinu. Určitě superintendenta pro hýly a pro letadlo. Všechno, co můžete dát do odolnosti, takže základní odolnosti. Požární ochranu. No a samozřejmě expert na maskování. Tak, tohle by byl 19-bodový kapitán. A co volit jako kapitána, když máte třeba první 10 bodů, tak vám to ukážu. Mám to zrovna na Mexiku kapitána. Mám tady takového divného kapitána, ale pro těch základních 10 bodů to určitě bude stačit, aby jsme si ukazovali. Takže máme prioritní cíl. Jako druhé volíte naval adrenalinu. Jako třetí určitě superintendenta bych volil kvůli healu a letadlu. No a jako čtvrté expert na maskování. Tak, to by bylo k lodi samotné a půjdeme se podívat na nějaký ten replay. Tak zatím čus. Tak čau tak kapitáni, vítejte u mě na kanále a podíváme se na nějaký ten replayek s pětkovou bitevní lodí americké linie New Yorkem. Vybral jsem to schválně tento replay, jelikož jsme v sedmičkách, tudíž ve strašném matchmakingu pro tuhle loď je to velice špatný matchmaking a opravdu pětková bitevka proti sedmičkové bitevce se vůbec nemůže rovnat. Máme tady i dvě letadlovky, takže opravdu uvidíte ze všeho něco. Tady startujeme na mapě na pravé straně, jelikož máme velice pomalou loď, tak naše jasná volba je pravá strana.
Takže se budeme snažit co nejvíce potrápit ty sedmičkové týry. Tady v této bitvě vám ukážu, jak je vhodné měnit hečka z APčka a různě balancování této lodi. Takže je to velice pomalá loď. Máte spod na 14 km, což je obří spod. Je to opravdu masakr. Jste vidět přes půlku mapy. Tady ty sedmičky, některé, které mají 9 km, 10 km, tak si víte, co s nima můžete. Navíc vaše děla nejsou zrovna přesná. Celkově věže, které mají po dvou dělech, tak jsou dle mého nepřesnější než děla, které mají třeba 3, případně 4 děla v jedné věži. Takže je to typický znak třeba Němců na Bismarcku, kdy opravdu ty děla jsou hodně nepřesné. Bayern, Eisenhower, všechno to má děla po dvou. Je to nepřesné a velice špatně se s tím střílí. Tady vidíme, že na nás tlačí Hood, Emil Bertin, plus je tam DDčko. Naše DDčko tady podvojsky se snaží asi být za ostrůvkem, asi si něco nastříle na velkou vzdálenost. Takže okamžitě mu píšu, ať dokáže něco dělat, takže nejenom kempit. Vidíte, do střely je fajn, ale pokud to srovnáme New York, Hood, který má skoro 70 000 HPček, plus lepší děla, lepší všechno. Vy proti němu prostě nemůžete jít napřímo, to nepřežijete, to nejde. Tady se zkouším první salvu, bohužel 1031 overpen. A naopravdu ta bitevka není jedna z nejpřesnějších, takže je to spíš taková brokovnice. Celkově ty páté týry jsou hodně nepřesné a tady hlásím pod vojskem report za to, co dělá. Schovává se tady za ostrůvkem, nic nedělá. Tudíž se tam vůbec nemá ani cenu hnát. Vidíme, že náš York to otáčí, tak musím i já. Na kajtování bych celkem mohl potrápit toho Hooda, jinak nejsem schopný velice. Nějak ublížit. Tak vidíme tady Paraguta, naše letadlovka velice dobře zahrála tuto hru. Tak máme tady jediný velký cíl, tak opět jdeme do Hooda. Vidíte, vy pokud chcete celou boční salvu, tak musíte být strašně vyuhlovaný a máte tam velice náchylnost pro velké damage schytávání, takže opravdu musíte vystřelit okamžitě. Okamžitě měnit směr. Nabíjení máte taky dlouhé, že opravdu střílíte co chvílu a musíte hodně zaměřovat. Vím, že náš podvojský se stáhl, takže celkově úplně opustil bitvu. Okamžitě ode mě dostával report, protože tohle se nedělá. A i když jste pátý týr, tak prostě nepojedete, tak to nenecháte jednu stranu volnou. Jede za našima dvěma DDčkama. Tady velice pěkná salva za 8 000. Takže už jsme pěkně Hooda sklepali, už je na našich HPčkách. Vy můžete využít toho, že vy jste vlastně super dreadnought, vy máte hodně tvrdé boky. Takže pokud on to nestřílí někde výš a střílí vám to někde do boku, tak dokážete něco málo odrazit. Tady díky Yorkovi máme hydro, takže vidíme torpéda, což je super. Okamžitě mířím na čáru ponoru na Hooda, teď tam máme 6 000. Berte v potaz, že to je 5 proti 7, takže nečekejte žádné velké vypínačky. Tak, pěkně Hood bůčkem, zkusíme těsně nad hladinu.
No, má to tam za 12 tisíc. Velice krásná salva. No a náš York ho pěkně dodělal, plus New York. Takže tuto jsme vyřešili sedmičkovou bitevku. Enemáci ztratili letadlovku, velice pěkně. Pěkný začátek. Vidíte, že vlastně s tou pětkou vy teoreticky proti Fargutovi a Akatsuki vy nemáte nějak šanci je nějak ohrozit, protože mají nízký spod, ale díky té letadlovce celkem se dá proti tomu zahrát. Pokud si vás ta letadlovka nevšímá, tak jste schopný i něco málo nastřílet. Pokud se kouknete dolů, tak vidíte, že mám nepříjemné spotřební doplňky. To byla samozřejmě moje chyba. Pardon, protože jsem se blbě překlikl, nedal jsem si doplnit za herní měnu. Tak pomalu na Akatsuki zkusíme předměřit. Vidíme, že bude točit doprava, tak mu to budeme posílat doprava. Tak zkusíme. Máme tam samozřejmě APčka. Budu volit Hčka, protože a teď jsem měl hejčka, takže velice krásný hejčkový salvička za 1000, pardon, plus ohýneček. Ale celkově je dobré volit produkty hejčka na ty DDčka, takže vaše APčka udělají pouze overpeny. To je samozřejmě taková fíčurka, že bitevka, když střílí do DDčka, tak jsou to jenom peny za 1000 damage. Udělali to pro delší výdrž těch DDček v bitvě, takže opravdu rádím na ty měkké lodě opravdu používat hejčka. Díky torpédu nám otáčí vůček Bertin, ještě si počkáme chviličku. No, vidíme, že jde to krape dozadu. Až za 5000, samozřejmě 5000 je dobrých, ale mohlo to být kill. Tady si zabijeme Bertina. Za 84 krásný výžer, vidíte, že teď Akatsuki jde. Okamžitě volím hejčka, že hejčka můžeme dávat za full damage. Že jsme schopni mu dát mnohem více, než pouze APčkama. Tady si píšu o to, aby mi Ranger spotoval tu Akatsuki. Je to velice důležité, aby jsme ho zabili. Nepřítel vede, takže je potřeba opravdu je dobré si počkat, pokud on začne točit, abyste přesně viděli, jaká salva tam jde. Vidíte skoro 2000 plus vyřazené 3 moduly. Něco velice důležité vyřazovat ty moduly těm DDčkům. Pak nemůžu dávat ty torpéda, smouky. Tak teď tady budeme kepnout to Dčko, že víme, že nás nic neohrožuje. A budu se pomalu vracet k Cčku, protože to je náš jediný kep a je potřeba si ho podržet. U NMáku vidíme, že tam stále Flint, ten pětkové matchmakingu je naprosto brutální loď, ten rozšrotuje naprosto všechno. A po pozdější fázi uvidíte, že ten Flint rozšrotoval i mě, takže
Tak opět se vytáčí na plnou boční salvu, takže to DDčko je potřeba zabít. Tak vidíme, že 4000 HPček to by teoreticky šlo, kdybych se dobře trefil. Velice pěkně mu přiletělo. A ten by mohl být náš. Máme tady další kill. Zabítá sedmičkový DDčko, takže to je super věc. Tady jsem se rozhodl, že se budu vracet teda do toho Cčka, protože než bych kepl Bčko, tak bych zdechl. Tak se vrátím na souboj, kde byly tam pouze pětkové bitevky, které tak nějak dokážu potankovat. Jak vidím, že pojedu na tuto stranu, tak okamžitě otáčím všechny děla. Je dobré se dívat směrem doprava, aby se vám ty děla prostě otočily. Je to velice vyrovnaná bitva. Víte, že to otáčení děl je opravdu strašné. Ty baterie, než se otočí, to je věčnost. To je opravdu minuta. Je velice nutné předpovídat s těma americkýma bitevkama minimálně do 7. týru. To otáčení věží není vůbec dobré a uvidíte, že na to budete velice trpět. Pak máme tady torpeďáky proti nám. Samozřejmě nebudu zpomalovat, protože zpomalovaná loď se lépe trefí, takže pojedu plnou rychlostí, zkusím se trošku natočit proti tomu. Víte, že to jedno torpedo za 3000 damage, to je v pohodě. A okamžitě vystřelíme po rangerovi. Vidíte ten rozptyl, to je strašlivá věc. Je tam 18 000, citadelka. No opravdu na ten pátý týr to má velice slušné děla. Ta ráže vlastně vám dokáže. Tak, opravíme. Flooding okamžitě. Tak, máme tady Koeniga, škoda, že to letadlovce zbylo nějaký 7000 APček. Tady uvidíte nějakou střelbu na větší vzdálenost, samozřejmě je to německá bitevka, takže je velice tvrdá. Tak nečekejte nějaké citadely, to prostě na tyto vzdálenosti nepadá do těch Němců. Nějaký damage, super. Mě letadlo a vyhlédla tady do Koeniga za 5000, to se taky dá, to je celkem solidní salva. Opravdu na tomto týru nečekejte žádné velké damage, takže je potřeba si velice pěkně rozhodil za 7000 plus ohýnek, okamžitě dávám heal. Teď je krapené výhrada toho, že nemám prémiové spotřební doplňky, takže už jsem teoreticky mohl hasit. Za 4000 to není mnoho. Tady vidíte, že ty letadlovky až tak nekrají, jak by mělo. Samozřejmě je to pětková loď, takže ty AEčka tady nejsou nějaké velké. Tak, máme tady další kill. Vidíte, že 3 killy s pětkou bitevkou, furt se to dá stejně zahrát, to je, tady je Flint velice, to je loď, která vás dokáže velice rychle zešrotovat. A já jsem to přestřel karapet, protože jsem to dal hodně dopředu a já to budu samozřejmě píkat, protože vy máte palubu 19 mm, lidi zvlášť Flint bez problémů. Masakruje.
to zkusím co nejvíce ublížit tomu New Yorku, než teda chcípnu, ale myslím si, že ke 100 tisícům tady velice krásná salva za 10 tisíc. Takže 93 tisíc damage je velice krásný damage na pětkovém týru, plus máte 3 kily. A můžu říct, že je to celkem potahaná bitva. Samozřejmě ve finální statistice jsem byl první, jelikož máte s pětkou opravdu 3 kily, tak vás to hodí hodně vysoko. Tak, to byla moje poslední salva, to jsem umřel. Samozřejmě tuhle bitvu jsme vyhráli. Velice důležité to bylo. Tady se ještě New York jede do torpéda. Ani to nestíhne. Tady ta letadlovka velice krásně zahrála, opravdu ten Ranger nám strašně pomohl. Ale dá se říct, že díky němu jsme vyhráli. A ještě Flint. Ale ten nám vlastně nic nemůže udělat. Máme dva kepy plus naše lodě jsou daleko. Tak nemá cenu vůbec na něho pušovat, na toho Flinta. Čiže je to velice výkonná loď. Tak zbytečně. Takže to se s váma loučím. Já vám děkuji, že jste se podívali. Příštím díle se podíváme na 6. týr. A to je New Mexico. A samozřejmě na New Mexico už konečně začíná ta pravá sranda. Kdy vy máte velice odolnou loď na svém týru a dokážete velice rychle zmasit nepřátele. Samozřejmě máte hodně děl, takže to zabolí. Tak tímto se loučím a čus.